Představili jste si někdy firmu, která funguje výhradně na základě kódu, kde každá činnost a interakce jsou řízeny digitálním světem a nejsou omezeni hranicemi fyzického prostoru či lidskou neefektivitou? Společně s našimi partnery představíme novou generaci firemních počítačů, která nabízí využívání umělé inteligence přímo na vašich zařízeních. Buďte u toho s námi. Těšíme se na vás.